Proto, aby jsme naplnili slova československé hymny, aby se pro nás, který nevíme, co a jak dál, tak aby se pro nás hymna a slova státní hymny staly skutečností. Naši politici zapomněli, kde je domov náš a že je to tady, v našich srdcích a my jsme tady doma, takže nebudeme odsud utíkat, nebudeme odsud odcházet. Je čas, aby si zaměstnanci této budovy a zároveň naši zaměstnanci uvědomili, že chceme jejich demisi a že chceme, aby odešli. Lidi v této budově, přestaňte pracovat pro politické strany. Přestaňte pracovat pro ty, kteří tady 22 let napomáhají rozkrádání této země. Je čas si najít to svoje nebo to naše Eldorado a zjistit, že tato země je tak krásná a je naše. Takže chtěl bych říct, že jsme se sešli v ulicích a představte si, v ulicích za 3 dny bylo 120 tisíc lidí. To je víc, než mají všechny politické strany do jednoho své členy. Politické strany všechny mají zhruba kolem 118 tisíc a nás bylo v ulicích 120 a to jsme teprve začátku. Teď to jsme teprve na začátku. Takže já věřím, že se v sobotu přijdete podívat na Václavské náměstí, kde tato manifestace pokračuje a tam se dozvíte o tom, co se děje v této zemi a tam se znovu dáme dohromady a vykročíme k tomu, že už tady nechceme politické strany a že chceme demisi této vlády a nastolení vlády skutečných odborníků, kteří vzejdou z nás lidí a budou kdykoliv odvolatelní, protože to jsou principy skutečné demokracie. Bez politických stran a kdykoliv odvolatelnost politika, stejně tak, jako si můžete vy sami rozhodnout, že chcete vyměnit svého právního zástupce. Tyto lidi nás zklamali a nechceme, aby už dál napomáhali k tomu, že se tato republika rozkrádá. Takže občané, přijďte v sobotu na Václavské náměstí a tam se dozvíte, jak jsme pokročili a co se v této zemi děje. Takže přeji hezký den, přeji i poslancům, přeji i této vládě, aby si uvědomila, že už ji nechcem a aby odešli z této budovy a na důkaz toho, že už to nejsou, aby ty dveře zůstaly otevřené, aby se skutečná demokracie mohla zde v této zemi podílet a dodržovat naše zájmy. Takže přeju vám hezký den a dneska tady budu a zítra tady budu a pozejcí a popozejcí. Vlastně tak dlouho, dokud se tyto lidé neseberou a neodejdou. Takže hezký den a moje jméno je Zdeněk Ponert a jsem tady za skutečnou demokracii. Hezký den.